Chceš ten můj telefon? A jo. No já jsem snad věděl, já tady mám 4 giga. Jo, vidíš. Ty bys to viděl. Tak co, doby šaty? Jo. To se tady producíruje od začátku. No, dobrý. A boty taky? Jo. Jo, to je taky. Boty dobrý. A ty se ti líbí ty šaty? Ty se ti líbí, chceš je? Jo. Tak jo. Jsou tam kytičky, viď? A korálky jsou tam, jsou krásné. Možná tě učešel, nevím, co, myslím si, že něco nedělá. Jo. Tak já to teď uklidím. A to je taniny. A to je taniny. No ale ty jsou na potom, jo? Tam je, dneska je tam zima. No, to taky schválně. Ty jsteš tanečnice, Bere. Ale tady sprcha. Tak já ještě ukážu na dveřích. To. No. Má tady vlastní šatnu. Dobrý den. Dobrý den.